Ahoj děti! Na opakovací stránce nadepsané plný červený kruh pokračujeme třetím cvičením. No a vy už z předcházející dvou cvičení víte, jak to uděláte. No, úplně sami. Takže přerušte si video a až to budete mít hotové, tak znova zapněte a porovnáme svá řešení. Tak já jsem vám vůbec nic nepřipomínal, ani že si máte přečíst zadání. I když asi tušíte, co máte dělat, vždycky si to zadání přečtěte. Tak tady bylo nakresli a napiš. Roznášeli jste dopisy počíselné ose, takže dopis no, s pětkou. Takže ten je tady trošku v nápovědě. Takže tady máme pět. No a potom tady modrý dopis byl do nuly, takže na začátek číselné osy. Takže já to raději odpočítám ze zadu. 5, 4, 3, 2, 1, 0. No, je to to první, ale taky nemuselo to být. Takže takhle. No a vy jste pokračovali dál a vyšlo vám nějaké takovéhle řešení. Takže Žlutá jednička, fialová nebo růžová dvojka, oranžová trojka, zelená čtyřka a pětka červená. Máte to taky tak? Bezvadný, jestli ano, tak v tuto chvíli o sobě můžete prohlásit, že se umíte orientovat na číselné ose v oboru od 0 do 5.